Dobrý den, v tomto videu se společně podíváme na koncept tzv. Lazy constraints. Nechte mě motivovat tuto techniku následujícím jednoduchým příkladem. Představte si, že bychom měli optimalizační úlohu následujícího tvaru. Chceme minimalizovat nějakou lineární funkci ctx v rovině za podmínky, že x náleží kružnici. Jo. Takže si představte, že množina přípustných řešení leží právě někde buď to na kraji nebo uvnitř kruhů a chceme najít x takové, které minimalizuje tuto lineární funkci. No, samozřejmě si umím představit, že byste byli schopni najít řešení této úlohy přímo pro jakékoliv hodnoty C, ale nechte nás použít tento příklad pro ilustraci toho konceptu. A teď je otázka, jak byste tuto úlohu formulovali jako lineární program, že jo? To by bylo celkem obtížné, protože si takhle představím, že mám nějakou tu moji rovinu x1, x2, tak ta podmínka, že x1, x2 náleží tady kružnici, to je těžký, že jo? Protože tady si tu rovnici této kružnice můžu napsat, že to je nějaký x1 na druhou plus x2 na druhou je menší rovno nějaké r na druhou. Jo? A to samozřejmě se těžko dá zapsat jako nějaká kombinace lineárních nerovností. Tak, jak byste tuto úlohu vyřešili? No, tak takový inženýrský postup je, že jo, že si řekneme, no tak kruh, tak to je vlastně nějaký průnik nekonečně mnoha polorovin, takže já bych si ho mohl aproximovat nějakým polygonem, že jo. Já bych si přidal takovouhle podmínku, pak bych si přidal takovouhle podmínku, takovouhle a nějaký konečný počet polorovin, jejíž průnik by nějak celkem dobře aproximoval právě tu kružnici. Jo? A čím víc bych tam přidal těch polorovin, tak tím bych nějak aproximoval ten kruh a pak bych to mohl řešit, že jo, jako lineární program. Teď už bych tam měl sadu lineárních nerovnic, vyřešil bych program, našel bych řešení v nějakém vrcholu, například tady, a vyřešil bych úlohu. Tak, ale co si tady můžeme všimnout, že je to, že toto řešení by bylo velmi neefektivní, jo? Protože když já bych to vyřešil a zjistil bych, že mé řešení se nachází tady, tak vlastně všechny ty podmínky, které jsem přidal tady kolem, na této straně, jsou v tom programu úplně zbytečné, protože nejsou v tom optimu aktivní. To optimum by vyšlo úplně stejné, i kdyby tady nebyla sada těchto podmínek nahoře. Jo? Takže to nás vede na myšlenku v podstatě generovat ty podmínky za běhu. A ne je tam dávat všecky najednou a generovat je za běhu na základě toho, jaký nám ten solver vrací řešení. A to je přesně ta myšlenka těch lazy constraints. Tak, pojďme se podívat, jak by to vypadalo. Když bych sem řešil tuto stejnou optimalizační úlohu, tak já tady mám tu moji kružnici, kterou by jsem ideálně chtěl přes ní optimalizovat. A člověk by si mohl říct, že v prvním kroku první přiblížení kružnice je čtverec, že jo? Takže bych mohl tak jako popsat čtverec, čili bych přidal 4 polroviny do mého programu a nechal bych si vyřešit LPčkem optimalizační úlohu právě s těmito 4 podmínkami. Takže teď bych to přeřešil a ten solver by mi vrátil řešení, které je lokalizováno v jednom z vrcholů. Takže řekněme třeba tady. Jo, ale tohoto si všimnete, že tohoto řešení je nepřípustné z hlediska původní úlohy, protože my jsme chtěli, aby moje řešení bylo lokalizováno někde na kružnici. Tak, vy na tohleto byste zareagovali tím, že byste do té formulace přidali nějakou novou podmínku, která by toto řešení odřízla. Takže například byste tam přidali takovouhle polorovinu.
Jo? A když bych tam přidal tuhle tu polorovinu, tak najednou tohleto řešení by se zneplatnilo a ten solver by musel najít nějaké jiné řešení, které by leželo na nějakém jiném vrcholu. Jo? Takže už by nemohlo ležet tady, ale leželo by to tady nebo tady. Jo? Tak dejme tomu, že by leželo tady, vy byste si toho zase zkontrolovali a zjistili byste, že je pořád ještě daleko od té kružnice. Tak byste zase mohli vygenerovat další podmínku, kterou byste sem přidali, zase byste odřízli to řešení a přeřešili tu formulaci. A takhle byste pokračovali až do té doby, dokud byste nebyli spokojeni s tou danou přesností aproximace té kružnice. Tak. A teďkon je výhoda to, že ty dnešní moderní solvery vám poskytují rozhraní, jak tyto podmínky generovat za běhu nějak efektivně. Jo? A tomuhle rozhraní se říká lazy constraints a v tom solveru můžete specifikovat takzvaný callback. A ten callback to je normální funkce, kterou můžete implementovat například v Javě nebo v Pythonu nebo v C-čku a reagovat vlastně na nějaké nalezené řešení tím solverem. A vy můžete reagovat právě tím, že na základě toho současného řešení vy vygenerujete nějakou novou podmínku. Tak, a nějaký způsob, jak generovat ty podmínky, v tomto případě je celkem snadné. Jo? Takže když si představíte, že by nám ten solver vrátil nějaké řešení, které by teda já jsem považoval za nepřípustné, například tady, tak jeden systematický způsob, jak generovat ty řešení, je takový, že vy si spojíte, že si najdete vektor, který nám spojí střed a to řešení a v podstatě přidáte tečnu, která bude tečnu k té kružnici, která bude kolmá právě na tento vektor. Jo. A toto nám určitě odřízne to současné řešení a zároveň nás to nepřipraví o žádné přípustné řešení. Jo? Takže toto je nějaká jednoduchá procedura, která systematicky vám umožní reagovat na nepřípustná řešení a vždycky vám dá nějakou možnost, jak vygenerovat novou podmínku, která vám zlepší tu aproximaci. Tak, toto byl jeden jednoduchý příklad, motivační spíš, na použití právě lazy constraints. Tak, a teď se podíváme, jak by to fungovalo v nějaké vážnější aplikaci a podíváme se konkrétně na úlohu TSP. Tak, vy znáte ten základní model TSPčka z přednášek, tak ten vypadá následujícím způsobem. Máme nějakou minimalizaci sumy CIJ, XIJ, kde I a je přes všechny vrcholy a měli jsme tam podmínky typu, že do každého vrcholu právě jednou vejdu a právě jednou odejdu, to vede na podmínky suma x i je se rovná 1, sumuju přes všechny ječka, podmínku přidávám pro každé ičko, stejně tak symetricky x i je se rovná 1, nyní sumuju přes ička a přidávám pro každé ječko. To byly ty základní podmínky, ty takzvané double degree constraints a pak jsme měli vždycky nějaký způsob, jak eliminovat ty podmínky. Jo, tak ten nejjednodušší ILP model, ten to dělal následujícím způsobem, že přidal podmínky SI plus CIJ musí být menší rovno SJ plus nějaký big M pokavač. Plus I do je, tak vynutím platnost těchto podmínek a tato podmínka byla přidána pro všechny Ička, pro všechny ječka, kromě jednoho speciálního vrcholu. A to nám zajistilo, že v tom řešení může existovat pouze právě jeden cyklus. Tak, a teď je nápad nahradit vlastně tyto podmínky za podmínky následujícího typu, které budou vypadat následujícím způsobem. XIJ musí být menší než SIJ. A tuto podmínku přidáte pro každou neprázdnou vlastní podmnožinu S vrcholu V. Tady sumujeme přes všechny IJ právě z té S, které jsou různé. Jo. Takže vy vlastně v této formulaci byste měli exponenciální počet podmínek. Jo. Tak samozřejmě nápad je zase, je tam nepřidávat všecky, ale budeme generovat postupně lazy podle toho, které budeme potřebovat. Tak, v tom našem konkrétním příkladu
by to vypadalo následovně. Představte si, že mám teda nějakou instanci, která bude mít, já nevím, kolik bude mít, 6 vrcholů, vrchol 1, 2, 3, 4, 5, 6. A kdybych tam neměl podmínky tohoto typu, tak bych mohl klidně dostat řešení, které by vypadalo následovně. Obsahovalo by 2 podcykly. Jo, protože každý vrchol má stupeň 2, takže z hlediska těch podmínek by to bylo fajn a mohlo by mi tohle to vyjít. No, a já teď, kdybych měl zavěšený ten callback v tom ILP solveru, který by mi detekoval tyto cykly, tak já bych mohl v podstatě nějak jednoduše v polynomiálním čase detekovat, že tam mám víc než jeden cyklus. Jo, například nějakým DFS algoritmem by jsem identifikoval, že mi tam existuje nějaký podcyklus na vrcholech 1, 2, 3. Jo. Že ten algoritmus by identifikoval, že existuje množina S, která obsahuje vrcholy 1, 2, 3. A mohl by vygenerovat podmínku tohoto typu. Jo. Takže konkrétně by to vypadalo, že když by jsem identifikoval podmnožinu 1, 2, 3, tak bych vygeneroval podmínku typu x1, 1, 2 plus x2, 3 plus x3, 1 plus x, třeba 1, 3 plus a tak dále a tak dále. Prostě všecko, všechny ty kombinace vrcholů, které odpovídají tomto výrazu, musí být menší rovno, kardinalita množiny S je teď 3, takže by to bylo v tomto příkladě 3 minus 1 se rovná 2. Takže že tahle ta podmínka by mi vynucovala, že z této podmnožiny velikosti 3, že mezi ní můžou být aktivní maximálně dvě hrany. Jo? To znamená, že alespoň jedna z těch hran musí vést mimo tuto, teda ten podcyklus. Takže by toto řešení už nebylo platné, když bych sem přijal tuto podmínku. Takže ten solver teď by musel jednu hranu z tohoto cyklu vyhodit a poslat ji někam pryč, třeba sem. Jo, ale to spustí kaskádu dalších rozhodnutí, protože najednou tady v tom uzlu nebudou splněny tyhle ty double degrees constraints a proto se nějaká jiná hrana z jiného podcyklu bude muset někam přepojit. Jo, například takhle. A dostanu nějaké jiné řešení. A to zase může obsahovat klidně nějaký další jiný podcykly. Jo, nebo se mi to tady úplně přerozpořádá. Jo, ale každopádně jsem zneplatnil nějaký řešení, které bylo předtím přípustný z hlediska té formulace, která neobsahovala eliminaci všech podcyklů, a já to zase přeřeším. A takhle iteruju, dokud vlastně moje současné řešení nebude obsahovat právě jeden cyklus. A když to tak bude, tak jsem zároveň našel řešení optimální, protože už bude vyhovovat všem ostatním podmínkám, které v tom modelu jsou nebo nejsou. A v praxi se ukazuje, že tento typ modelů je daleko výkonnější než ten, který jsme si ukazovali předtím. Jestli ten předchozí základní model dokázal v rozumném čase vyřešit instance, tak třeba dejme tomu z 20 vrcholy, tak tento model s ním vyřešíte ve stejném čase klidně instance se stovkama vrcholů. Takže ten nárůst té výkonnosti je tady naprosto dramatický. Jo. Takže tady jsme si v tomto videu představili a ilustrovali koncept tzv. Lazy constraints, který je aplikovatelný na širokou škálu problémů.